Ahoj děti, stranu 10 zakončíme druhým cvičením. Zadání čteme společně. Prosím? Na číselných osách popiš červeně vyznačené body. Čísla můžeš vybírat pouze z nápovědy. Tak co je tady důležité? Že máme popisovat červeně a můžeme vyhledávat pouze z nápovědy. Tak jdu na číselnou osu a tady je červená čárka, takže sem patří. Je to vlastně první desítka. Jeden, dva, tři, tady trojka. Taky sem červeně dopíšu. Jdeme dál, 10 a tady je další. Takže 11, 12, 13, tam patří 13, takže sem a zapíši 13. Postupuji dál, 20, 21, sem patří 23. A já si myslím, že jsem vám dostatečně napověděl, jak máte doplňovat první číselnou osu. Takže prosím, přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Výborně, takže první číselná osa je hotová. Ukazují řešení, takže jste postupně doplnili. Nejdřív jsme společně tři. 13, 23 a potom dál. 33, 43, 53, 63, 73, 83, 93. No, ono to tady šlo pěkně po pořadě. Tak jdeme na druhou číselnou osu. Tak a máte vlastně dvě možnosti. Buď půjdete po číselné ose nebo po číslech. Tak já vám ukážu, jak to vypadá s číselnou osou. Tak, jsem v první desíce. Číslo, které je tady červeně označeno, bude asi větší než 5 a menší než 10. Je tady něco takového. Hele, osmička. Výborně. Tak jedu dál. Jo, je to číslo v druhé desíce. A je větší než 10, ale menší než 15. Co tady takového je? Hele, 14. Tak, takže vy můžete postupovat takhle přes číselnou osu, anebo jste mohli postupovat podle nápovědy. Tady 32, kde leží 32? Za 30 před 35. Takže to můžete napsat sem. Záleží, co si vyberete, jaký způsob práce, ale v každém případě přerušte. Znovu video a doplňte druhou číselnou osu. Zase si za chvíli porovnáme řešení. Výborně. Tak, druhá číselná osa. Takže jste postupně doplnili. 8, 14, 29, 32. Tam to mohlo být náročné na místo. Koukám, že tady ještě takhle těsna 29, aby to nevypadalo, tak čárka mezi tím možná pomohla. 47, 52, 68, 71, zase tam nemuselo být moc místa, 87, 95, tak to máme. Druhou číselnou osu, no a tu třetí, to už vás nechám udělat zcela samostatně, tak prosím přerušte video a za chvíli si opět porovnáme řešení. Hotovo, výborně. Tak, jak jste umístili na číselnou osu pouze čísla z nápovědy? Postupně v první desíce 5, v druhé 15, ve třetí dvě čísla 22, 28, potom byl chvíli klid, no a v sedmé desíce 62, 69, dál 74 a poslední desíce 93, 98. Máte? Výborně, tak si myslím, že jste se zdokonalili v orientaci na číselné ose od 0 do 100.